Ahoj páťáci, vítám vás u dalšího videjka. Opět jsme v literatuře. Minulý týden jsme spolu začali probírat Harryho Pottera. Samozřejmě ve škole bychom mohli zažít spoustu různých aktivit, které by šly v tomto tématu udělat. Mohli bychom si zahrát na Harryho, mohli bychom se kouknout na kousek filmu, mohli bychom si to zdramatizovat. Samozřejmě jsem pro vás chystala, a nejenom pro vaši třídu, Noc s Andersenem, která měla proběhnout celá v duchu Harryho Pottera. Já doufám, že všechny ty věci, které mám nachystané, ještě budu moc použít ve škole, třeba někdy jindy. Takže dneska jsem si pro vás připravila pouze čtení a z toho čtení vychází potom váš úkol pro tento týden. Takže uvelepte se a poslouchejte úryvek. Pokud se vám nakonec podařilo správnou učebnu najít, byly tu ještě samotné hodiny. Jak Harry zakrátko zjistil, čáry a kouzla obnášely daleko víc, než jenom mávnout hůlkou a pronést několik podivných slov. Každou středu o půlnoci museli se svými dalekohledy zkoumat noční oblohu a učit se názvy různých hvězd a pohyby planet. Třikrát týdně chodili do skleníků vzadu za hradem a pod vedením obtloustlé malé čarodějky, profesorky Prýtové, studovali bylinkářství. Učili se, jak zacházet se všemi těmi podivnými rostlinami a houbami a dozvídali se, k čemu se jich používá. Rozhodně nejnudnější ze všech předmětů byly dějiny, čar a kouzel. Jediný předmět, na který měli ducha. Profesor Binns byl už opravdu velice starý. Jednou usnul před krbem ve zborovně a když příštího dne ráno vstal a šel na hodinu, své tělo už tam nechal. Profesor Binns jednotvárně mumlal a žáci si zapisovali jména a data. Ovšem, Emerik zlý a Úryk podivný se jim pořád pletli dohromady. Profesor Kratiknot, který je měl učit kouzelné formule, byl maličký hubený kouzelník, který se vždycky musel postavit na hromadu knih, aby viděl přes stůl. Na začátku první hodiny si udělal seznam studentů a když se dostal k Harryho jménu, vzrušeně zapištěl a zmizel jim z očí. Profesorka McGonagallová byla zase úplně jiná. Harry měl úplnou pravdu, když si říkal, že by nebylo dobré dostat se s ní do sporu. Byla přísná a chytrá a sotva se při její první hodině posadili, řekla jim svoje. K přeměňování patří některá z nejsložitějších a nejnebezpečnějších kouzel, kterým se v Bradavicích budete učit, prohlásila. Každý, kdo by se při mých hodinách chtěl nějak zahrávat, půjde a už se nevrátí. Berte to jako první a poslední varování. A pak proměnila svůj psací stůl v prase a to zase zpátky psací stůl. Na všechny to udělalo veliký dojem a nemohli se dočkat, kdy začnou také. Brzy však zjistili, že ještě dlouho nebudou umět změnit kusy nábytku ve zvířata. Poté, co si zapsali spoustu složitých pokynů, dostal každý zápalku, aby se pokusil udělat z ní jehlu. Na konci hodiny jediná Hermiona Grangerová dokázala svou zápalku aspoň trochu změnit. Profesorka McGonagallová třídě ukázala, jak je teď stříbrná a špičatá a obdařila Hermionu jedním ze svých vzácných úsměvů. To byl úryvek z první knihy Harry Potter a kámen mudrců. Vy se dostáváte k úkolu pro tento týden. Máte seznam hodin, které Harry mohl v Bradavicích navštívit, které měl. A vaším úkolem je zkusit vymyslet náplň takové hodiny. Můžete lepit, stříhat, kreslit, psát. Je mi to jedno. Představte si jednu vyučovací hodinu jakéhokoliv předmětu, může to být třeba létání na koštěti, může to být péče o kouzelné tvory, cokoliv, a vymyslete, co byste vy v takové čarovné třídě mohli v tu chvíli zažít, co byste mohli dělat. Fantazie se meze nekladou. To je všechno, mějte se hezky.